Ahoj, v dnešním videu se zase po nějakém dalším čase vrátíme k tématu chytré domácnosti a konkrétně to bude s novinkou z loňského podzimu od Vocolinku. Tak jo, jdeme na to! Vocolink jistě nemusím dlouze představovat, mimochodem na většinu jejich produktů jsem tady na mém kanále dělal recenze, takže rozhodně stiskněte tady vpravo dole pod videem odběr a mrkněte na předchozí videa. Dnes tady mám jejich novinku z podzimu loňského roku a jedná se konkrétně o chytrý aroma difuzér, takzvaně Ripple. Jde o nového menšího bratříčka jejich prvního produktu, který se právě aroma difuzí zabýval, což byl Flowerbud. Oproti němu se jedná opravdu o rozměrově drobnější zařízení, které ovšem převzalo svůj designový vzhled, nebo lépe řečeno tvar od zvlhčovače vzduchu Vocolink VH1. Obsahem balení je samotný difuzér, napájecí adaptér, návod a to je z balení víceméně vše. Celkové zpracování je klasicky řešeno zase z matného bílého plastu, kdy na přední části se nachází průsvitný proužek, kterým prosvítá barevné podsvícení stejně tak jako na horní strana, která je z průhledného matného plastu. Toto LED podsvícení nabízí možnost využití až 16 milionů kombinací, nebo jinak řečeno odstínů barev. Velikost Ripple je 11 cm v průměru a 16 cm na výšku, takže se jedná o opravdu velmi kompaktní zařízení. Na přední straně difuzéru se nachází mechanická ovládací tlačítka, kterými jste schopni zapnout jak podsvícení, tak samotnou difuzi nebo nastavit časovač. Rozšířené ovládání je pak k dispozici, ale až v mobilní aplikaci. Zprovoznění Ripple je jednoduché, kdy stačí odklopit horní hlavní kryt, dále pak kryt nádržky na vodu, která má objem 220 ml, do ní právě vodu nalít, včetně případného esenciálního oleje. Tady doporučuji použít ideálně vodou ředitelné esence, aby nedocházelo k nějakému zanášení. Každopádně já používám všechny druhy a problém jsem zatím neměl. Po tomto naplnění je vše připraveno k provozu, kdy nádržka by měla vydržet nějakých 8 hodin provozu na jedno naplnění. Pomocí mechanických tlačítek pak můžete následně hned difuzér používat. Takže pokud váháte nad tím, zda jej pořídit někomu, kdo nehoví aplikacím, tak to lze každopádně nebude moct využít veškeré funkce tohoto přístroje. Teď k tomu pokročilejšímu využití v chytré domácnosti. Dalším krokem k tomuto je právě propojení s mobilní aplikací. Ripple podporuje integraci do systému jak Android, Amazon Alexa, tak Apple HomeKit. Tady jen upozorním, že pro využití dálkového ovládání mimo domov je nutné pro systém od Apple, tedy HomeKit, vlastnit mozek celého tohoto systému, což je buď HomePod, Apple TV nebo iPad. Pokud ani jedno z tohoto nemáte, budete pak moct ovládat toto zařízení pouze v přítomnosti na lokální síti. Konkrétně já používám právě systém od Apple, takže popíšu připojení právě do tohoto systému. Mobilní aplikace od Vocolinku vás navede kroky, které je nutné při párování provést, což je reset tohoto difuzéru, následně naskenování QR kódu nebo zapsání čísla na něm do aplikace a zbylé se postará systém sám. Automaticky se vám Ripple přidá jak do aplikace od Vocolinku, tak do mateřské aplikace domácnost v systému iOS. Vy si následně můžete zvolit vlastní pojmenování zařízení, zvolit ikonu, případně ponechat ovládání pod jedním zařízením nebo rozdělit na dva samostatné celky, nebo jak to nazvat, buď světlo a difuzi, nebo v jedné hromadě. Dále pak již můžete ovládat barevné efekty podsvícení, měnit samotné barvy, nastavovat časování, případně ovlivňovat výkon té samotné difuze.
Není problém taky nastavit případné automatizace, kdy například, že když přijdete domů a otevřou se dveře, tak se automaticky spustí difuzér a tak podobně. Tady už je to víceméně na vaší fantazii, jak Ripple v automatizacích využijete. Veškeré ovládání pak můžete samozřejmě kombinovat, takže je možné využít jak mechanická tlačítka, mobilní aplikaci, ovládání lze také možné řešit i přes Apple Watch, nebo pomocí hlasového asistenta, ať už jde právě o Siri, Alexu nebo Google. Ještě drobné upozornění, proto aby bylo možné používat provoz na Wi-Fi síti, je nutné mít podporu v pásmu 2,4 GHz na vašem Wi-Fi routeru, tak jako u všech jiných chytrých zařízení. Tato síť je sice pomalejší, ale za to má větší dosah, proto je tyto chytré hračky právě využívají. Takže pokud hledáte aroma difuzér, který budete schopni propojit s vaší chytrou domácností, anebo naopak hledáte, čím v chytré domácnosti začít, je Vocalink Ripple určitě dobrou volbou. Za mě jde o povedený kousek, který mě se osobně líbí více než ta právě původní generace Flowerbudu, jak tvarem, tak svou velikostí. Každopádně, pokud chcete využít spíše než toho provoňování domácnosti, naopak zvlhčování, pak bych šel rozhodně do Vocalinku VH1. Obecně v různých fórech se mísí různé zkušenosti se spolehlivostí právě zařízení od Vocalinku, ale konkrétně já měl doma a ještě stále mám plno jejich zařízení, a to dokonce na dvou různých sítích a lokalitách, a zatím musím zaklepat, ale nemám s nimi žádný problém. Ať už jde o čidlo na dveře, LED pásky, kameru nebo čističku vzduchu, zatím vše funguje spolehlivě. Konkrétně tady ve studiu mám Wi-Fi extender dokonce od TP-Linku, kdy tyto zařízení většina IT specialistů rovnou odsuzuje a zatím drží také bez nějakých větších problémů. Kameru od Vocalinku tady mám na této síti už nějak 3/4 roku a neměla ani jednou problém. Takže uvidíme v čase, jak tady tento Ripple. Cena se aktuálně pohybuje někde kolem 900 korun, což zní taky velice zajímavě. Aktuálně můžete využít i slevový kód spojený s touto recenzí na e-shopu Vocalinku, kdy stačí zadat při nákupu kód TOMVLK15 a získáte tak slevu ve výši 15%, ať už je to na tento nebo jakýkoliv jiný produkt od Vocalinku. To je pro toto video vše, neváhejte se podělit o vlastní zkušenosti s chytrými doplňky dole v komentářích. Zajímalo by mě taky, jaké máte zkušenosti s danou značkou vy. Nezapomeňte na tlačítko odebírat vpravo dole pod videem, další videa pak naleznete tady a tady. A já se budu těšit zase příště. Díky moc a ahoj!